den, pane řidiči, silniční kontrola, předložte doklady a silniční oprávnění. Jo, jo, já se zeptám jinak, nešlo byste na kávu, než to slouží? Na kávu? No nebo na víno. Máte nebo... nějaký doklad na kávu? No nemám, ale já pracuji v rozhlase, abych vás třeba mohl seznámit s Karlem Gottem. Já vám pak zkontroluji nebo... ještě váš rozhlasový přijímač v automobilu. Ano, po té kávě, nebo... Vyjdříte ty doklady. Vyjdříme doklady. A to bude trochu problém. Tady mám nějaký doklad, ale to je, myslím, vstupenka do bazénu. Nebo... Máte ji prošlou a řidičák to nemí. Řidičák to nemí. Takže se nezaplavete a pravděpodobně asi nezajezdíte. Co s tím uděláme? U té kávy bychom to mohli probrat. Ukažte mi ten rozhlasový přijímač. Rozhlasový přijímač nalaďte. Tak já to... Vědci to vše považovali za absurdní. Co posloucháte za stanici, pane řidiči? No, píšou tady dvojka, já myslím, že to je v pořádku. A máte tam nějakou oblíbenou ranní moderátorskou dvojici? No, ani ne tak dvojici, ale moderátorku mám moc oblíbenou. Tereza Stříblová se jmenuje. Ale jsem ochoten na ní na chvíli zapomenout, když se mnou budete na tu kávu. V pořádku, můžete jet, já si přesedu tam za rohem, je tam výborná kavárna. Těším se.